Všechno splaťte? Ano. Pokud to uděláš, budeš v blízké budoucnosti žebrat o sociální dávky. Připrav se, protože budu požadovat i podíl na majetku. Pevně jsem sevřel pěst. Zoufale jsem však zadržoval vztek a s úsměvem řekl: Chápu. Takové záležitosti skutečně vyžadují vypořádání, že? Pak se prosím ujistěte, že přesně vyčíslíte částku, kterou jsem použil. Ano. Ano, řekl jsem. Předal jsem mu tedy svou adresu a rychle se vrátil domů. Michal si možná myslel, že jsem utekla, když mě takhle viděl, ale já jsem neutíkala. Až mě Michal znovu kontaktuje, všechno ukončím. Rozhodla jsem se. Ten den přišel mnohem dřív. Než jsem čekala, tři dny poté, co jsem se s Michaelem znovu setkala. Michael mě okamžitě bombardoval telefonáty. Po zvednutí hovoru však Michael jen opakoval stále stejná slova. Když jsem si uvědomil, že se nic nevyřeší, pokud se nesejdeme a nepromluvíme si, sešli jsme se ještě jednou. Tehdy se Michael zeptal: Proč? Proč bydlíš v tak obrovském domě? Proč? Zeptala jsem se. Ta panika po telefonu byla kvůli mému domu. Když Michal stál před mým luxusním sídlem, skutečně se zbláznil. Jmenuji se Emily. V současné době jsem čtyřicetiletá žena v domácnosti. Se svým manželem Michalem jsem se seznámila před šesti lety, představil mě prezident společnosti, pro kterou jsem tehdy pracovala. Prezident má rád rybaření. Jednoho dne šel na ryby a náhodou potkal Michaela, který přišel s kamarádem. Michaela rybaření nezajímalo a tak si nakonec povídal s prezidentem, který přišel sám z nudy. Když se prezident dozvěděl, že je svobodný, napadlo ho, že by se k němu mohl hodit. Důvodem bylo, že jsem brzy přišel o rodiče a byl jsem úplně sám. Bylo mi mě líto a tak si prezident, který se o mě vždycky staral, myslel, že bychom s Michaelem mohli založit rodinu. Nemohla jsem prezidentovu laskavost ignorovat, a když jsme se setkali. Z nějakého důvodu jsem se mu zalíbila. Tak jsme spolu začali chodit a nakonec jsme se vzali. Nyní jsem dala výpověď v práci a stala se ženou v domácnosti na plný úvazek. Michael byl velmi milý člověk. Moji tchánovci byli báječní lidé a přijali mě, jako bych byla jejich skutečná dcera. A pro mě, která jsem přišla o rodiče, byli jako skuteční rodiče. Michaelův dům byl dvougenerační. Tchánovci ho postavili nový, když se brali, a jedna část domu se používala od smrti Michaelových prarodičů. Tak jsme tam s Michaelem začali bydlet. I když jsme bydleli odděleně, často jsme se vídali a s Tchánovci jsme měli dobré vztahy. Vždy tu však byla jedna nepříjemnost. Cítila jsem, že o vztahu Michaela a jeho rodičů skutečnost byla před několika lety. Michaelův otec onemocněl a žil na invalidním vozíku. Zdálo se, že Michael o něj neprojevuje vůbec žádný zájem. Například v den našeho prvního setkání, když jsme přijeli do určené restaurace, se už na vozíku snažil překonat schod. Pomohl jsem mu přesněji. Později jsem zjistil, že ten muž byl Michailův otec. Michailova matka tehdy požádala Michála, aby zůstal s otcem, zatímco ona půjde na toaletu. Přestože byl Michail požádán, nechal otce samotného a sám šel na toaletu. Michael, řekl jsem ti, abys zůstal s otcem, že ano. Ačkoliv to matka řekla, Michael neprojevil žádnou lítost. Cítil jsem vůči němu chvilku nepříjemný pocit, ale být v skutku pochválen, Emily je báječná žena. I když jsem nevěděla, že je to můj otec, pomohla si mu, cítila jsem se dobře a na chvíli jsem zapomněla na nepříjemné pocity, které jsem cítila. Především jsem nebyl předem informován, že Michailův otec je na vozíku. Nechápala jsem ani výběr restaurace s mnoha schody. Když přijídle ve čtyřech jednoho dne náhle navrhl, co kdybychom zkusili vylézt nahoru, bylo mi to líto. Byl jsem naprosto zaskočen. Každopádně jsem od Michaela nikdy nepocítil žádnou ohleduplnost vůči jeho otci. Já nemyslíš, že je necitlivé navrhovat takové věci? Když má tvůj otec potíže schůzí. Večer, kdy Michael navrhoval výstup nahoru, jsem ho konfrontoval. On se však jen zasmál a řekl, pro tátu je to nemožné. Já to vím. Bude v pořádku, když nepřijde. I kdyby nepřišel, nechat ho doma samotného nepřipadá v úvahu. Navrhovat výlet, ke kterému se ani nemůže připojit, je prostě příliš. Michael, tak Emily, můžeš zůstat a postarat se o něj. Jeho slova mě zaskočila. Ať jsem řekla cokoliv, na Michaela to nikdy nezapůsobilo. Po každé, když Michael promluvil, bylo mi jeho otce čím dál víc líto. Tím však příběh nekončil. Neuvěřitelně zapomněl na takový rozhovor. Jednoho dne Michal řekl, že jede s matkou na výlet, jen oni dva. Michal, když je tu Emily, táta bude v pohodě? Ne. Řekl před odjezdem a skutečně s matkou odjel. Jeho matka v domnění, že jsem souhlasila, s úsměvem řekla: Emily, prosím, ozvi se, kdyby se něco stalo. Děkuji ti za tento čas. Nedokázala jsem nic říct a mlčky jsem je vyprovodila. Pak se omluvila Michailovu otci za Michailovo sobecké jednání. Děkuji za to, že se o mě vždycky staral. Je to moje chyba, že jsem nemocný, nemusíš si dělat starosti, Emily. Řekl to s úsměvem. Jeho úsměv mi přinesl úlevu, ale na Michaelů v návrat jsem čekala s nevyřešenými pocity. Pak už následovali obědy a večeře, bez ohledu na jednodenní výlety nebo přespání. Michal plánoval mnoho výletů a jezdil jen s matkou, ale mě bylo Emily vždycky líto. Říkala, ale Michal na takové její poznámky reagoval v lídně. Obvykle se o něj staráš ty, že. To je v pořádku. Jednou za čas Emily řekne, že je to v pořádku. Samozřejmě. Nikdy jsem nic takového neřekla, ale nemohla jsem to popřít. Po každé, když odjeli, zůstala jsem na otci a převzala péči o něj. Bylo mi jeho otce líto a zdálo se, že i jemu je mě líto. O dva roky později jeho otec konečně zemřel. Na pohřbu plném smutku jsem slyšela, jak Michael říká něco neuvěřitelného. Konečně jsme se osvobodili starý muž upoutaný na invalidní vozík je jen přítěží. No, ale bylo dobře. Že se objevil někdo, kdo to břemeno vzal na sebe. Takže jsem nemusel dělat nic. Zdá se, že máma byla zachráněna. Díky tomu, že tam byla, to bylo lepší než vůbec. Byl jsem břemeno. Někdo, kdo to nesl. V tu chvíli jsem konečně pochopila, co si o mě Michal myslí? Muselo se mu s milovanou matkou cestovat skvěle a ignorovat pocity otce i mě. I když jsem chtěla děti, říkával: Stejně chci, abychom byli jen my dva. Ale na to nebyl skoro žádný čas. Byli jsme jen my dva. Musela to být výmluva. V domnění, že péče by byla nemožná, kdybych byla těhotná nebo měla dítě. Jsem tiše plakala a cítila se frustrovaná a lítostivá, ale byl to pohřeb. Naštěstí mě všichni nechali být. Jeho matka samozřejmě nic z toho na pohřbu nemyslela vážně. Tvář jeho matky vypadala skutečně smutně, ne jako hraná. Chápu, že byla ráda, že ji Michael pozval a vždycky mi přinesla suvenýry. Tchyně se ovšem také musí zamyslet nad svými činy ale zdá se, že jich lituje, protože Tchán zemřel. Kdyby však byl Michael ohledu plnější, nezatáhl by Tchyni do takového víru lítosti. Nakonec ho přesvědčení, že on je hlavní příčinou všeho, učinilo ještě neodpustitelnějším. Od té doby jsme se stali párem jen podle jména. Mluvili jsme před tchyní, abychom ji neznepokojovali. Ale když jsme byli jen my dva, mohli jsme si být klidně i dědici. Nakonec jsem se přestala starat o to, jestli je Michael doma, nebo ne. Konec konců byl nejspíš venku s tchyní a teď, když byl tchán pryč, jsem na to nemohla nic říct. Byl však den, kdy byl Michael pryč, ale tchyně byla doma. H.M. Tchyně. Ty dneska nejsi s Michaelem. Při těch slovech tchyně naklonila hlavu. Jak to myslíš od té doby, co mu zemřel otec? Vždyť jsme spolu nikam nechodili. Dala jsem si záležet, abych mu řekla ne. Co jsem mu řekla, aby si tě vážil víc než mě, Michal souhlasil a řekl, že bude poslušným manželem. Její slova mě šokovala. Zdaleka jsme nebyli poslušní manželé, ani jsme spolu nemluvili. A on se přesto snažil před tchyní vypadat dobře. Když říkal takové věci. Řekl jsem, že mě mrzí, že jsem mlčel, tchyně, ale už mezi námi není žádná láska. Představa, že je poslušný manžel, je směšná. Michal by něco takového v žádném případě neudělal. Tchyně, očividně šokovaná pravdou, se zdála, být neschopná déle vydržet. Dokonce i předstírání radostí jí dělalo potíže. Ale kam potom Michael odchází? Každý den, každou noc. Zdá se, že skoro není doma. V skutku. Vždycky jsem si myslela, že je s tebou. Podívali jsme se na sebe. Teď, když jsme si uvědomili, že si oba myslíme, že je s tím druhým, vyvstala otázka, s kým a kam Michael vlastně chodí. Ten večer, když se Michael vrátil pozdě, jsem ho konfrontovala. Jdeš pozdě. Kde jsi byl do téhle doby? Vždyť je to taky tak. Michal se na chvíli odmlčel, zřejmě nečekal, že ho někdo osloví, když jsme byli jen my dva. Večeře s mámou zamumlal Michal svou odpověď, jasnou lež. Kdyby byl stchyní, nic bych neříkal. To je pravda. Ta slova musela vycházet z pochopení situace. Ale dneska je výjimka. Nebyla tvoje tchyně doma. S kterou matkou si večeřela. Co je to za tón? Zní to sarkasticky. Sarkastický, myslím, že ten, kdo lhal, by měl být znepokojenější. Odvětila jsem Michailovi. Michail si zhluboka povzdechl a řekl mi, kdekoliv je to fajn, ne. Jen pro vzácný den volna. Vzácný den volna? Po práci a ve dnech volna se domů skoro nevracíš. Od té doby, co žije tvůj otec, si hraješ venku. Péči o něj si přenesl na mě, řekla jsem a vstekle jsem zvýšila hlas. Zdá se, že Michal si o mých slovech myslí své, ale možná je nemůže oplatit, protože jsou pravdivá. Michal v zoufalství také zvýšil hlas, drž hubu. Co pak nevidíš, že jsem si tě tu nechal, protože tě máma má ráda, i když už tě nepotřebuje. Jestli si chceš tak stěžovat, tak prostě odejdi. To je pravda. Taková drsná slova, ale podařilo se mi potlačit vztek v domnění, že nemám co říct. Michael samolibě řekl, bude to těžké, co? Kdybych tě opustil, ženu v domácnosti a samotářku, neměla bys kam jít, že? Ale ty ses mi vzepřela. Nemám důvod tě dál podporovat. To je pravda, řekl jsem. Příval slovních urážek mě málem zlomil. Nelituji toho, že jsem se proti Michaelovi ozvala. Nečekala jsem, že mě pochopí. Ale aby se k němu choval takhle, to je nespravedlivé. Jestli odcházíš, je to perfektní. Je tu žena, která si mě chce vzít. Nebudu mít žádné problémy, i když žena jako ty odejde. To je pravda. Chceš říct, že si mě podváděl. Na ta slova jsem nemohl nereagovat. Podváděl? Nerozesmívej mě, ale právě si řekl, že je tu žena, která si tě chce vzít. Ne, řekl jsem. Jo, myslím to vážně. Je to dobrá příležitost. Takže tě nechám odejít a znovu se ožením, řekl Michal. A tak jsme se nakonec rozvedli. Jediný, kdo pořád brečel a omlouval se, byla moje tchyně. Z jejího počínání jsem měla slzy v očích. Od seznámení v 35 až po rozvod ve 40 jsem opravdu promarnila drahocený čas. Ale rozhodla jsem se začít nový život a udělat proto maximum. Rok po rozvodu jsem se konečně přizpůsobila novému životu a znovu získala klid prezident mé předchozí firmy mě znovu přijal do zaměstnání a práce šla hladce. Jednoho dne jsem se cestou z práce zastavila v supermarketu. Únavená jsem sáhla po jídle za poloviční cenu. Když jsem pak ve výprodeji zahlédla svůj oblíbený tvarohový koláč a zastavila se, uslyšela jsem známý hlas. Myslel jsem, že je to nějaká pokorná stařenka, řekl Michael, Bezostyšně mi nakoukl do košíku a rozesmál se. Osamělá, co? Jídlo za poloviční cenu. A co s tím? Do toho ti nic není, řekla jsem, když jsem si vzala tvarohový koláč a začala odcházet. Michal řekl: No jasně. Použila si tátovi úspory, že jo? Úspory tvého otce. Nevím, o čem to mluvíš. Nelži. Když ses o něj starala, kupovala si mu věci jako pleny, že? Jeho slova mě samozřejmě zaskočila. A měla jsem k tomu svolení od jeho rodičů. Přestože mě o to předtím požádal, není důvod, aby mi teď Michal říkal takové věci. Tedy, pokusila jsem se opáčit. Ale Michal vítězoslavně zvedl koutky úst. Vrať celou částku. Dobře. No, jestli to uděláš, budeš v blízké budoucnosti žebrat o sociální dávky. A taky budu požadovat rozdělení majetku. Takže se připrav. Pevně jsem se pěst. Zoufale jsem však potlačil vztek a s úsměvem řekl, rozumím. Takové záležitosti je v skutku třeba vyřešit, že. Pak se prosím ujistěte, že jste zkontroloval přesnou částku, kterou jsem utratil. Dobře, nasadil Michael odvážnou tvář a zasmál se, ale já mu na jeho návnadu neskočila a rychle vytáhla z tašky poznámkový blok, abych si zapsala adresu. Taky tu teď bydlím. Určitě si budeme muset promluvit a ty mi můžeš zavolat později. Dobře, řekl jsem. Po těchto slovech jsem mu spěšně předal adresu a rychle se vydal domů. Michael si možná myslel, že utíkám, ale nebylo to tak. Až se mi Michael ozve příště, všechno ukončím. Rozhodla jsem se. Byly to pouhé tři dny po našem shledání. Byla jsem v práci. Všimla jsem si, že mi Michael několikrát volal. Při tolika telefonátech se muselo něco stát. Zrovna když jsem si to pomyslela, přišel další hovor. Spěšně jsem zvedla telefon a pomyslela si, že se možná něco stalo mé tchyni. Dobrý den. Co se děje? Na druhém konci telefonu hlasitě křičel Michal. Co se děje? Dobře, právě teď jsem před tvým domem. Co se to sakra děje? Nechápala jsem, co tím myslí. Ale Michal něco zběsile mu mlal, téměř pološíleně. Dokonce jsem v Michalovi cítila šílenství, ale znovu jsem se klidně zeptala, si před mým domem. Nejsem teď doma kvůli práci. Mluvíš o nějaké diskusi. O diskusi mi nejde. O čem to mluvíš? mluvili jsme úplně mimo sebe. Hluboce jsem si povzdechla, alespoň to vypadalo, že se tchyni nic nestalo. Po telefonu to nefunguje. Sejdeme se a promluvíme si. Za tři hodiny jsem doma. Zavěsila jsem telefon. Michail mi pak volal ještě několikrát, ale všechny jsem ignorovala. Po práci jsem spěchala domů, a když jsem se chystala dojít ke svému domu, uviděla jsem Michála. To si tu byl celou dobu. Zeptal jsem se ho. Zeptala jsem se, když jsem si ho všimla. Michal ke mně přistoupil s rozuřeným výrazem a zvýšil hlas. Co to má sakra znamenat? Tak co je to? Bez předmětu tomu nerozumím. Co? Zeptal jsem se. Když Michal slyšel má slova, ukázal na můj dům a znovu otevřel ústa. Proč bydlíš v tak hezkém domě? Ne, odpověděl jsem. Zdůraznil konec věty a při řeči si odplivl. Instinktivně jsem ucouvla. Utekla si státovým dědictvím. Zeptal jsem se. O čem to mluvíš? To není možné, odpověděla jsem klidně. Michael se na mě rozuřil, ale já to jednoduše smetla ze stolu. Jsou to peníze mých rodičů, vysvětlila jsem. Ale zdálo se, že ho to nepřesvědčilo. Tvoji rodiče. Nebyli už dávno pryč. Chceš říct, že si lhala? Uklidni se trochu, ano. Pokusil jsem se domluvit. Poslyš, Tenhle dům byl postaven z příjmů z nemovitostí, které jsem zdědil po rodičích. O krádeži peněz tvých rodičů nemůže být řeč. Konečně se zdálo, že Michal trochu chápe, co říkám, a znovu se uklidnil. Ano, moji rodiče skutečně předčasně zemřeli. Nicméně, vzhledem k tomu, že jsem pocházel z rodiny, která původně vlastnila spoustu nemovitostí, a ty jsi byl jedináček, zdědil jsem po jejich smrti všechno. Jen příjmy z nemovitostí činí ročně obrovskou sumu 3 milionů dolarů. Aniž bych cokoliv dělal, peníze mi stále přicházejí a dohromady můj majetek dosahuje desítek milionů dolarů. Samozřejmě bych mohl pohodlně žít i bez práce, pokračoval jsem. Ale toužil jsem po něčem, co se za peníze koupit nedá. Povřelosti lidských vztahů. Práce byla spíše o prožívání hřejvého pocitu ze společných obědů s kolegy nebo vzájemné podpory při chybách, než o výdělku. Být úplně sám, kdybych se distancoval od společnosti jen proto, že mám peníze, skončil bych skutečně sám. Během manželství a doby, kdy jsem pracovala v domácnosti, jsem byla šťastná. Že cítím vřelou rodičovskou lásku svých tchánovců. Kvůli rozvodu jsem se vrátila do práce, abych si udržela společenské kontakty. Vysvětlila jsem to Michailovi a pak dodala: Ale kdybych se zmínila o tom, že mám peníze, všichni by si pro ně chodili. Michaele, měl si mě rád, aniž by svěděl, že jsem tak bohatá, a to mě upřímně potěšilo. No, nejspíš proto, že si ve mně viděl pečovatelku, odpověděl Michal poté, co si vyslechl můj příběh. Zdálo se, že se Michal zároveň uklidnil. Zdálo se, že lituje, že mě vyhodil. Ačkoliv se snažil zůstat klidný, jeho tvář byla bledá a hlas se mu třásl. Ale nebylo to tak, že by to udělal kdokoliv. Protože si připadal laskavý, myslela jsem si, že můžu otce nechat na pokoji. Vymyslel věrohodnou výmluvu a přikývl, jako by se přesvědčoval. Mimochodem, netušil jsem, že máš tolik peněz. Měl si mi to říct. Říct ti to a co potom? Ehm, ne, myslím jako zpravovat je nebo tak něco. Zdálo se, že Michal se zoufale chce do toho jmění zapojit, ale už bylo pozdě. Usmála jsem se a řekla: Kdybychom měli dítě, taky by bylo dědicem. Špatný, co? Zdálo se, že Micháelova lítost se při těch slovech prohloubila, ale stále neměl odpověď. Abych mu vetla sůl do rány, řekla jsem: Dneska je pozdě. Můžeme náš rozhovor odložit. Šlo o vypořádání nákladů na péči během našeho manželství. Ano odpověděl jsem. No jo. To je pravda. Měli bychom to pořádně vyřešit. Zdálo se, že Michael, sužovaný výčitkami, našel v mých slovech naději a ožil. Hned v zápětí se však chystal propadnout zpět do pekla. To se mi ulevilo. Zaplatil jsem docela dost za účty tvého otce v nemocnici. Kdyby mi je někdo proplatil, Hodně by mi to pomohlo. To je pravda. Cože? Michael byl na okamžik ohromen a zbledl ještě víc. Zatímco jsem sledovala jeho reakci, rychle jsem řekla, podívejme se, účty za nemocnici, které jsem za tři roky uhradila, činili 10 200 dolarů. No, protože jsem to udělal dobrovolně, řekněme 10 000 dolarů. A pak tu byly peníze na pleny z úspor tvého otce, které jsem použil. Nebylo to asi tisíc dolarů, že? Takže když mi prostě po započtení vyplatíš devět tisíc dolarů, mělo by to stačit. Nakonec jsem se Michailovi, který neměl co říct, skoro vysmál. Chánovci říkali, že během péče tě nemůžeme nechat, aby splatil účty za nemocnici sám. To je příliš mnoho. Nikdy jsem neměla v úmyslu, aby to platili oni. Ale věděla jsem, že když budu všechno platit, chán se bude cítit ještě víc zadlužený. Tak jsem je nechala z úspor zaplatit jen pleny. A nevždycky používal pleny s asistencí. Chán uměl používat i záchod. Přestože náklady na pleny nebyly nijak výrazně vysoké. Michailova malichernost a podobné hnídopišství vedly k současné situaci. Ach, a co se týče rozdělení majetku, nejsem si jistá, o jakém majetku mluvíš. Ale jestli by měl někdo něco dostat, tak jsem to nejspíš já, ten, kdo byl podveden, ne. Ne, odpověděl jsem. Tato slova jako by zasadila poslední ránu a Michail se na místě zhroutil. Omlouvám se. Pak se rozkročil na zemi. Takový čin však neměl žádnou cenu. Jestli k tomu chceš něco říct, můžeme to probrat na příští schůzce. S tím jsem nechal Michaela plazit se po zemi a vrátil se sám do svého velkého sídla. O několik dní později jsem kontaktoval právníka. Pochyboval jsem, že by Michael ještě lpěl ale pro jistotu jsem s ním chtěl úplně zpřetrhat vazby. Právník si vyslechl můj příběh a okamžitě jednal. Když jsem po dlouhé době navštívila Michailu v dům, vyšla z něj mladá žena. Kdo jste? Zeptala se. Je tu Michail? Odpověděla jsem, jsem jeho bývalá manželka. Ano, odpověděla jsem. Když to uslyšela, pohrdavě se na mě podívala a pak se vrátila dovnitř. Michael vyšel ven, aby ji nahradil. Aha, tak to je dobře. Jsi tady, řekl. Nemohl jsem se ti dovolat, tak jsem se rozhodl přijít přímo k tobě domů, abychom si promluvili, stejně jako si to udělala ty. Při těch slovech se Michael začal vrtět. Takže už jsem se ti omluvil, ne. Jakou hodnotu má tvoje omluva? Nebyl jsi to ty, kdo mě kontaktoval kvůli vyrovnání. Bylo by trapné, kdyby nás slyšeli sousedé. Tak pojďme dovnitř, ano. Michal rezignovaně ustoupil stranou a pustil mě do domu. Když jsem však poprvé po roce vstoupil do domu, byl jsem šokován. Co je to? Chodba vypadala jako by ji už několik dní nikdo neuklízel, na zaprášené podlaze byly vidět otisky nohou. Navíc v už tak úzké chodbě zůstaly použité kartonové krabice. Opatrně nahlédl do obývacího pokoje, kde se na pohovce rozvalovala mladá žena z dřívějška, přilepená ke svému smartfonu, obklopená rozházeným prádlem. Michal spěšně zavřel dveře obývacího pokoje a snažil se, Abych Lamej neviděla. Když už je tu moje žena, nevadí, když si promluvíme tady. Ne, nevadí. Zdálo se, že ta mladá žena je Lamej, jeho nová manželka. Michal mě zavedl ke vchodu a navrhl, abychom si promluvili tam. Přikývl jsem a přijal situaci takovou, jaká byla. Co je to vlastně za zmatek? Zeptal jsem se. Nemohla jsem si pomoct a vyjádřila jsem své obavy. Michal se ovacky usmál a řekl, prostě se stalo, že jsme neuklidili. To je v pořádku, odpověděl jsem. Ale vypadalo to spíš na chronické zanedbávání než na jednorázové nedopatření. Napadla mě spousta myšlenek, ale rozhodla jsem se, že se do nich nebudu příliš nořit. Zaplést se do toho bylo to poslední, co jsem chtěla. Právník pak pečlivě sepsal nechutné detaily do dokumentu. Vyrovnání zahrnovalo 9 tisíc dolarů, které jsem utratila, a 20 tisíc dolarů za rozdělení majetku kvůli Michailově nevěře, celkem 29 tisíc dolarů. Michail, stejně bledý jako předtím, prosil na kolenou o odpuštění. V žádném případě ti nemůžu odpustit, odvětila jsem. Během této výměny názorů vykoukla z obývacího pokoje Lamej. Co se děje? Zeptala se. Ach, co chce? Věci se zkomplikovaly. Myslel jsem si to, ale uvědomil jsem si, že kdybych dostal rozdělení majetku, nebyla by pro ní situace nepodstatná. Právník jí to vysvětlil mým jménem. Lamy, která mlčky naslouchala právníkovu vysvětlení, nevěřícně zvýšila hlas, jakmile bylo vše vysvětleno. To je ale ubožák, že je mu 41 let. Způsobil si problémy. Tak prostě zaplať. Ale, ale. K mému překvapení měl Lamy velmi oprávněnou připomínku. Opravdu se omlouvám za nepříjemnosti. Kdybych věděla, že je ženatý, nikdy bych nespůsobila takové potíže. To je pravda. Pak se mi hluboce omluvila. S právníkem jsme si vyměnili pohledy a přemýšleli, co se děje. Vy jste nevěděla, že je pan Michal ženatý? Ne, odpověděla jsem. Zeptal jsem se. Samozřejmě, že ne. Byla jsem podvedena, odpověděla Lamy. Ukázalo se, že Michal chodil s dvacetiletým Lamym pod falešnou záminkou, dokonce lhal o svém věku, že je mu 35 let. Lamy řekla, že jí začaly být podezřelé ženské věci v domě, když poprvé přišla po mém odchodu, ale byla uvedena v omyl, že patří jeho matce. Před několika měsíci se však od sousedů dozvěděla, že je skutečně druhou ženou. Nedokázala odpustit podvod a požádala o rozvod. Ale Michal to nechtěl přijmout, což ji vedlo k tomu, že se vzdala domácích prací. Je to moje chyba, že jsem se nechala podvést, řekla Lamy a podívala se na Michala, který se jen usmál. Nemohla jsem si pomoct, ale cítila jsem k jejímu mládí soucit. Nemůžeme pro ní něco udělat. Zaplatím za ní. Požádala jsem právníka. Cože? Do toho ti nic není. O čem to mluvíš? Michael, který se doposud usmíval, najednou začal panikařit. To s tím nesouvisí. Od 35 do 40 jsem ztratil pět let života. Chápeš, jak důležité pro mě, bezdětnou ženu, ty roky byly. Ona je ještě mladá. Nechci, aby prožila takový život jako já. To je v pořádku. Zdálo se, že se mé nadšení rozšířilo. Lamy si trochu povzdechl. Možná bylo její drsné chování způsobeno zoufalstvím v jejím životě. Rozumím, zbytek je naslečně lamiové. Pak se na ně právník podíval a ona, seč mohla, zašeptala, chci se rozvést. Michael se při jejich slovech zhroutil v zoufalství. Tvrdil, že to s ní myslí vážně, pokud to tak opravdu bylo, měl k ní být od začátku upřímný. Jeho mysl byla nejspíš plná toho, že si ji vezme a mě vyžene, což bylo typické pro Michalovo sebestředné chování. To je v pořádku. Když už se zdálo, že se věci urovnávají, objevila se vzadu v domě postava tchyně Emily. Když mě tchyně uviděla po pouhém roce, zdálo se, že výrazně zhubla a potácela se ke mně, než si přede mnou sedla. Michael opravdu udělal něco strašného. Nemůžu ti dostatečně poděkovat za všechno, co si pro nás udělala, zopakovala slova podobná těm, která řekla, když jsem před rokem odcházela a rozplakala se. Bojoval jsem se slzami a ptal se na její pohodu. Jak se ti dařilo? Zdá se, že jsi hodně zhubla. Jak se máš? Zeptala jsem se. Ano, v poslední době nám docházejí peníze. Nemohli jsme se pořádně najíst. Cože? Asi před měsícem se nám ztratila karta s penězi a moc peněz nám nezbylo pohlédl na Michaela, který byl po opuštění lamy v bezvědomí. Můj pohled v něm vyvolal paniku, jeho reakce to dávala jasně najevo. Byl do toho zapletený. Co to má znamenat? Na můj výkřik Michael ucukl. Začínalo mi být jasné, že se Michael musel prohrabat matčinou peněžní kartou, tušil, že zůstatek je nižší, než si představoval, a dospěl k závěru, že jsem ho spronevěřil. Proto přišel s tématem dělení majetku, když jsme se náhodou potkali. To je jedno. Nechci slyšet tvoje výmluvy. Ne, řekl jsem. Tchyně, nechtěla by zbydlet se mnou. Ne. Dobře. Hele, co to říkáš? Ignorovala jsem Michaela a dál jsem mluvila s Tchyní. V tom případě, co kdybychom prošli procesem adopce. Ano, řekl jsem. Právník okamžitě nabídl radu. Byla jsem pro tchyně se mně se slzami v očích znovu zeptala. Jste si jistá? Samozřejmě, odpověděla jsem s úsměvem. Hele, mami, nenech se jí zmást. Máš přece syna, vzpomínáš. Michael však zoufale nechtěl o matku přijít. Tchyně řekla, Michael je pro mě důležitý syn, ale Emily pro mě byla jako dcera. Stále ti nemohu odpustit, že si ji od sebe odehnal. Tchyně se rozplakala a pomalu vstala. Jen si dojdu pro věci. Pak zmizela zpátky v domě a nechala Michaela ohromeného u vchodu. Právník, tchyně, Lajme a já jsme opustili dům. Tchyně, prosím tě, dávej pozor, kam šlapeš, řekla jsem. Vzala ji za ruku a Michal zůstal beze slova. Pravděpodobně ještě nikdy neprojevil takovou ohleduplnost. Lajme se nakonec s Michalem rozvedla, jak informoval právník, který také řekl, že Michal byl žalován o rozdělení majetku. Nabídla mi, že z tohoto rozdělení zaplatí i náklady na právníka, ale odmítla jsem. I když je mladá, lajme by ty peníze jistě využila lépe pro sebe. Michael, zatížený placením dělení majetku nám oběma, by si ze svého platu nemohl dovolit ani půjčku. Domýšlela jsem si, že svůj podíl přijmu ve splátkách s úmyslem dát hodchyni. Michal by nyní vedl osamělý život zatížený splátkami. Možná by bylo lepší, kdyby se soustředil výhradně na tvrdou práci. Po diskuzích jsme s tchyní přistoupili na proces adopce, čímž jsme jí poskytli nový domov a štěstí. Jsem tak ráda, že jsem tě poznala, Emily, vyjádřila tchyně svůj vděk. Ironií osudu mě to díky Michaelovi přimělo slíbit, že budu konat více dobra. Rozhodla jsem se, že většinu svého majetku použiji na podporu syrotků a mladých lidí, kteří si zoufají nad životem, a podělím se s nimi o štěstí, které jsem našla ve víře, že pro ty, kteří nepřestávají žít, vždy přicházejí světlejší dny.